Zdravíčko dámy a páni, v dnešním videjku budete moct vidět Gala večer na serveru Retrix. Doufám, že si video užijete, hoďte mi like a odběr a zatím zdar. Co, je tam jenom tvrdý ty debile. Nemáš nějakou plechovku navíc? Jo, tak, pro tebe mám, no. To bych tady taky asi omdlel. To mám dost, docela chceš víc. Počkej, to v těch kapsách máš ale vole týden, ne? No, chvíli to mám. Ty ven, ježišmarja. Ne, oni to zase na... Dobrý. Žubu, na tebe jsem, na tebe vypadní, tebe, na tebe jsem čekal ještě. Ale jsem cigán, ale jsem takhle vymrdanej, nejsem. Je zlé. Víš co, ty tam pracují třeba už 2 měsíce a napíšou tady to. Prosím, ochutnávači. Nemáte nikdo slovník. Nemáte nikdo slovník. Ochutnávači, to jsou ošahávači, more. Drž hubu, kokot, kde jsi? Hej, brácha, brácha. Bracha, už budu full, takzvaně. Fakt? Hmm. Je tady John White, je tady John White. Tady už po třetí. Dobrý. Ten si říkal, že hodil tu letenku, ale už tady hodně dlouho není. Že se nemohl hejbat, že musel to hodit letenku a nevím. Jo, ha, no tak jestli to zase vypastil nějaký fighter, tak je se novej pavouk, ty vole, mě už jebne z toho. No, Niko, máme menší problém. Jebe, tu teda... počkej, já půjdu první. Stouk a steklá hyena půjde teď. Prc na mě. No, to vypne každý kámo, na to nepotřeš ani ruce. Ale piču chlapi. Já si myslím, že jsem teďka už dobře nasypaný. Hej, Romáka, Romana. No, tak co, kdy tam mám mít? Nevím, až je pustku nebo tak nějak. Ježiš, tady je všude na... A už se to startuje. Stoupil do ringu více než 50krát, stále mu to přináší radost. Dámy a pánové, poprosím velký potlesk pro steklou hyenu! Od rohu. Kickback, kickboxer, trochu debil, ale prej rozdává pecky. Daniel, stouk! Jo piči! Ty vole, Romane, jsi dobrý. Hej Romane, nemáš tady něco pod nos? Ne. Nemám, ale dal bych se. A taky právě. Dělej brácha, dej mu! Sypej ho! Ty vole, kam se točíš? Brácha vole, fajný! Dej mu bráne, brácha! Napal ho! Proč ho nenapálíš? Tak ho napál! Braň se! Dej mu pěstí! Dělej mi druší, je tady no. Já vím, já. Hej, uklidíme se, jo? Pojď banáne, pojď brácha, dej mu kopačku, ukaž mu tu naši kombinaci, jeden prst do voka, dobře brácha, dobrá kombinačka, dej mu, přední, zadní, dělej, a dej mu, dobře brácha, dobrá, dávej, dělej brácha, vole, nasyp mu, ty vole, to ne, zrychli, dobře brácha, to je ono, no, to je ono, pojď. Dobře, brácha, dej mu. Zabij toho černocha. Kurva. Brácha, ty vole. Takhle dopadneš, koko. To násilí. Co je? Zispouš do píči. Cože? Jsi připravený? Jo. Dáš mu? Jo, dám. Seď si na mě prachy. Tamhle chodí s tou kamerou. Kde je, vole? Nikam zmizel, má klobou. Já jsem utratil 80 litrů za ten, za VIP. No, tak si stáť na mě, tak aspoň 100 tisíc. No, tak dám se na to ve jedny prémě. To sněj, ty vole. Pozor, píče, on mě zabijou. Bacha, bacha. Dobrej první. Oooo, dobré vypínák. 9, 8. To ješ vypnutý. Co řek, ty tak dlouho z toho Mexika, jak se jmenuješ? Řekl jsem ti, že ty dneska budeš spinkat. Ale nebuď tady už se. Tak co ale ne, dej mu hyeno, šup. Hele, jsi tady? Hele, hej. Fuck this shit, I'm out. Však já jsem do 2-1. Rozhodčí máš vždycky pravdu, drž hubu. Dobrý, vítě se, modrým rohu. Pojď sem, ke mě ty, pojď sem. Tak jo pane Stouk, já vás poprosím, abyste tady počkal chvíli. Jo, já si chcem podat ruku. Koko, pojď sem, uděláš interview. Hej, čokoládko, jsi ready? Já, úplně. Chceš si dát ještě nějaký lapy? Pojď vole, já ti nastavím boxusy. Pam, pojď levá, pravá, jako vždycky, pojď. Ta, pam. No, to je ono, pojď. Ty vole, ty také namakane, ty vole, ty dávaj, jo, ty to vyhrál. On tady furt chodí s tou kamerou, ne, buzerant. Tam bylo a taky ten klobouk mu strčím do hajzlu. Ty vole, ej, já si myslím, že se můžeš se probrat. Ale taková otázka, pane ochutnávač, teda ochutnávač. Ej, nemůžu. Jste něco prodal? Dobrý. Tak fajn, tak zde jindy, ne? No jasně. Cože, rozbiju mu hubu, stane brutalní. Jdem na to, bude, jdem fajtit. Já si uhodit rychlou letenku, jo, ať můžu ruce používat. 1 minute later. Že, a mám fight, jo. Bude, co máš za tu pasku? Nastupuješ první. Co nerozhodčí, kde je? Já nevím, rozhodčí musel odjet z města. No, já vím, no. Protože Koko a ten druhý nevím, kdo je. What the fuck?
To je debil, to je blbeček. A nebo mi nástupovky, ty vole. Čo, kdo koho zruší? Fajn, pojďme, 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 skoč po něm. Dobře! Stop, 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 stop. Tak to byl brutální zahraží, co? Jedem, Romane, kurva. Tu! Dej mu, Romane, nenech se. Dobře, už se sype, už se sype. Dobrý, Roman se vrací. Už se dovracel, už se dovracel. Dávej, dávej. Doležel první, kdo ležel 2-1, 2-1, Romane, to musíš dát. Rozsekej ho, Romane. Čau. Dobrá, dobré. Cože? Vole, je to doma. On vyhrál. Dobrá práce, Romane, dobrá práce. Chci rozmi dubu, kokote. Chci jedno kolo, jo. Ne, nechci. Jo, ať to je napínavý, dělej. Další, dělej. Dobrý, diváci, další kolo, jo, nebo ne. Další kolo, další kolo. Další, další, další. To dáš tu, Elky, věřím ti, běž. Tak co? Připravuješ se? Jsem ready, vole. Na to. Na tebe sadil. Kolik jsi sadil? Slovku jenom. 100 000. No. Dobře ty, se ani podívej ty vole, ani toho Romana vole tam nedokáže trefit. Ani jedno kolo. Dobře. Romane, přísahal, zdá babičku. Náš, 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 dobrá, dobrá. Chytej, Romane, let's go, let's go, let's go. Jo, koko! Let's go. Dobrý, poslední kolo, poslední kolo. Když ho dáš, tak vyhleš. Teraz je. Romane, děkuji za zápas, ty vole, fakt skvělý. Díky, koko, dobrý, ne? Tak jo, Romane, já ti gratuluju. Souboj romských kukách. Odejdeš domů s půl míčem. A teď ti předám kufřík. Máme tady hlavní kartu večera, souboj titánů. Jejich bík vzniknul v kavárně Bean Machine. Začínáme v modrém rohu. Koko! Tylo z Bangoro! 186 cm! Svetr! Pussy Destroyer! Petr! Pojďte, pojďte! Jo, jo, jo! Mu nakopu prda Romákovi! Hej, Romáku, udělám z tebe paštiku! Zenej, koko, natrhni mu prdel! Fuj, červený, fuj! Jdeme, pojď! Jdeme, koko, jdeme! Jdeme, koko! Oj, bomba! Dobrá, dobrá. Potelky, potelky. Dobrá, yes! To děláš, no, spacíš, stop, dobrý, dělá. Ne? Děláš! Seká koko a pak ty rozsekám. Pohod koko. Dobrá, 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 dobrá. Pojď tady, levý. Pojď tady, levý. Yes! Yes! Kamo! Nice! Let's go! Fuh! Dej mu! Dobrá, dobrá! Už leží, už neví! Pojď, koko! Dobrá, koko, dobrá! Tá, dobrá, dobrá, dobrá! Mrtko! Nevadí! Ano! Dobrá, dobrá, pojď! Dobrá, koko, dobrá, vyjím si to, dáš, dáš, dej mu, pojď! Dobrá! Dobrá! Mrtko! Dvou bojovníků, nejvyhypovaný fight, co kdy tady byl vítězem dnešního gala večera. Zestává... Koko! Let's go, Tolky! Let's go, let's go, let's go, Tolky! To je náš bábr! Já to věděl! Já to věděl! To je náš bás, to je náš bás, to je náš bás! Jdeš fight? S kým? Jau, mrtko! Zítra teda to, no? Nebo počkej, možná ještě může mít prácičku do kavárny, ne? No, jdeš pracovat.